Program schůzek jsme vlastně vůbec nemuseli měnit, jenom jsme kladli důraz na to, aby byly víc hrací, aby se děti navzájem lépe poznaly. Děti v oddílu Myšu přijali poměrně snadno mezi sebe. Mám pocit, že děti to vůbec neřeší a prostě si s někým hrají, i když mu třeba nedokáží něco vysvětlit v jeho rodném jazyce. Prostě si hrají a utváří si nový kamarádství. A jakmile Myšo začal zlobit stejně jako ostatní český děti, tak jsem v duchu jásal a měl jsem radost. A já jsem byl rád, že na skautské křižovatce jsem našel nějaké materiály pro vytváření programu pro ukrajinské děti a jako jednoduché hry pro poznávání českých a ukrajinských dětí navzájem. Komunikace s ukrajinskými rodičema byla na začátku trochu krkolomná. Probíhala spíš písemnou formou, kde jsme si vyměňovali maily nebo WhatsAppové zprávy, kde já jsem psal často v češtině a ona si to pravděpodobně překládala v translátoru a posílala mě to taky v češtině. Ale postupně se to zlepšovalo díky tomu, že navštěvovala kurzy češtiny a když jsme se sešli pro vyjasnění pár věcí před táborem, tak už jsme skoro ani nepotřebovali žádný překladač. Rodiče ukrajinských dětí se k tomu staví velmi zodpovědně, když si doma poslechnou, že ten scout toho Myšu hodně baví, tak jsou jako velmi rádi, že jsme jim tuhle tu možnost dali a otevřeli skautský oddíl i ukrajinským dětem. Žádný problém v komunikaci jsem nezaznamenal, když jsme se na něčem dohodli, tak to platilo. V žádném případě nechceme rodiče nějak tlačit nebo chtít po nich, aby se nějak zavázali skálopevně, protože víme, že situace na Ukrajině se může kdykoliv změnit a vím, že Myšo a jeho mamka by se rádi vrátili, jakmile by to bylo možné. Obecně nepřijímáme nové členy do našeho oddílu, protože máme zaplněnou kapacitu 30 registrovaných členů. Ale nikdy se nestalo, že bychom se tam sešli úplně všichni. Proto vím, že se tam vždycky nějaké místo najde. Zvlášť tehdy, když se stane nějaká mimořádná událost, jako je válka na Ukrajině. Chtěli jsme zkrátka pomoct těm ukrajinským dětem, kteří se tady octli. Co se týče nějakých nepříjemných zážitků nebo nepříjemností, problémů, tak nic takového se nestalo. Naopak si vzpomínám na dojemné vyprávění maminky Myša, která mi popisovala, jak si Myšo užil tábor a že dokonce nabyl nové schopnosti na táboře. To mě potěšilo. Myslím si, že se Myšo chová úplně stejně jako každý jiný nováček. První zkoušky se trochu bojí, je trochu tiší, ale jakmile se trochu otrká, tak se zapojuje úplně stejně jako všichni ostatní. Myslím, že má ohromnou cenu otevřít dveře oddílu ukrajinským dětem. Nejvíce samozřejmě pomůžeme jim, najdeme nová kamarádství, procvičí si češtinu, či zažijí nějaké krásné skautské dobrodružství. Ale nesmíme zapomínat na to, že to je prospěšné i pro ty děti české, které do oddílu chodí, i pro nás samotné, kde vlastně máme příležitost pomoci někomu, komu pomoci můžeme.